Celý systém je ovládán pomocí pohybu a gest. Pokud uživatel udělá krok před, vzad nebo do stran, tak příslušným směrem se virtuální kamera začne přesouvat ve 3D krajině. Pokud chce změnit úhel pohledu, čili nahradit pohyb myší, tak stačí, když ukáže patřičným směrem rukou nahoru, dolů, doprava, doleva a daný pohled se změní. A nebo pokud se stoupat nebo klesat, čili změnit výšku a úroveň detailů, stačí, když levou rukou ukáže nahoru nebo dolů. Velikost výchylek rukou potom určuje i samozřejmě rychlost změn směru kamery. Velitel brigády je nucen ovládat tento systém klávesnicí a myší, což limituje jeho práci při briefingu jeho štábu. A proto jsme hledali řešení, jak tuto klávesnici a myš nahradit. Jedním z řešení je třeba použít systém pro trackování pohybu tohoto velitele a umožnit ovládání systému pomocí gest. Jednou z významných technologií, která v současné době se objevila na trhu, je využití senzoru Kinect od firmy Microsoft, který je původně určen ke konzoli Xbox, ale jde připojit k běžnému počítači. Tohle v podstatě, co vidíte, tak to je výstup z toho zařízení Kinect od Microsoftu. Čili to je to, jak nás vidí, jak analyzuje naše pohyby. Jo, teď, když se takhle odpažím, tak vidíte, jak zvedám ruky. A my ta data z toho zařízení vezmeme a zpracováváme je právě v tom našem systému, kde z nich bereme pohyby toho velitele a z těchto pohybů potom spočítáme, jakým způsobem on ovládá tu procházku v tom virtuálním terénu. Využití systému Kinect od firmy Microsoft je jedinečný na světě v tom, že tento systém není využit pro herní účely, ale je využit v reálné aplikaci, která je určená pro reálné použití. Armáda České republiky je v současné době jediná, která tento systém rozvíjí a připravuje pro využití v operacích.